Poušť Kalahari je domovem mnoha významných afrických predátorů. Nejdivočejším a nejodvážnějším z nich je ale tvor, u kterého by to čekal jen málo kdo. Houževnatý, neúnavný, stále hladový. Připravený zaútočit na každého vetřelce. Dokonce i na nejjedovatějšího afrického hada. O jeho existenci ví jen málo kdo. A ještě mnohem méně lidí jej spatřilo na vlastní oči. Dnes poznáme jeho tajemný svět, svět medojedů. Česká televize uvádí americký dokumentární film Tajemný svět medojedů z Kalahary. The arid expanses of the southwestern Kalahari. Here in the Kgalagadi Transfrontier Park, a rich variety of creatures have adapted to an unforgiving place. To survive, they must secure a niche among the dangerous hunters. And one of the most fearsome is the honey badger. Jihozápadní část pouště Kalahary je pustá a vypráhlá. Přesto zde v parku Kalagadi Transfrontier žije množství nejrůznějších zvířat, která se dokázala tomuto nehostinnému prostředí přizpůsobit. Aby přežila, musí se umět bránit před nebezpečnými šelmami. Jedním z nejobávanějších je medojed. Tady je právě jeden z nich, veden svým citlivým čichem na stopě hada. Hadi jsou pro medojedy veliká pochoutka a proto je s oblibou vyhledávají, dokonce i když stopa vede na strom. V koruně je kobra kapská, jeden z nejjedovatějších hadů na světě. To ale medojeda nemůže odradit. Jediné, co ho drží zpátky, jsou větve příliš tenké na to, aby jej unesl. Šikovně se vyhne jedovým zubům a zakousne se kobře za hlavu. Unlike most predators, which rest after a big meal, the honey badger just keeps going for more. Hada začíná žrát od hlavy. Za čtvrt hodiny má celého 1,5 metrového plaza v sobě.